Tak prohra byla v tom, že už minulý zápas jsme nehráli dobře a asi v první půlku jsme v tom pokračovali, že dneska, ale soupeř udělal dva breaky, dal nám dva góly, pak zalezl, postavil dva autobusy do 16 a nemohli jsme dát góla, jo, když myslím si, jako, že šance jsme tam měli nějaké, ale prostě bylo to, velmi dobře bránil soupeř, jako to bylo celé, odbojovali to dneska velmi kvalitně. Tak chtěl bych rozhodčí pochválit, že? Protože pískali velmi dobře a není to poprvé, jako co pískali dobře a všichni tři si zaslouží pochvalu. Tak ono, začali jsme vlastně před 5 lety, kdy jsme se vlastně s Laslou Fábíkem a Vítou Sachrem i Roukama jsme se nějak domluvili, že budeme vlastně, si uděláme mančas svůj, který začne úplně od začátku, tak nějak s kamarádama ze Vsetína, bývalými hráči vlastně i z Kateřinic, kde jsme vlastně mnoho z nás skončilo. Tak jsme udělali partu, která vlastně celkem sedla a už to je vlastně 5. rokem, co spolu válčíme vlastně a každým rokem vlastně postupujeme a snažíme se nějakým způsobem, každým rokem to je samozřejmě těžší, protože soutěž se vyrovnává, hlavně ta první A třída, teda první B třída je pro nás, si myslím, že i z pohledu vlastně dostupnosti a i atraktivnosti soupeřů je pro nás nejlepší. Takže zatím ani extra nemáme zájem vlastně do budoucna, i když třeba pravděpodobně soutěž třeba vyhrajeme, tak asi postupovat nebudeme. A naše vize je vlastně nějakým způsobem manžel dodržet, protože samozřejmě jsme už v pokročilejším věku většina z nás. Chybí nám tady třeba mladí kluci, ale my tak ani nějak extra vyloženě, že bychom hledali nějaké mladé kluky, to nechceme. Je to fakt vyloženě, že jsme tady parta kamarádů a hrajeme si to za párek a užíváme si to. Takže ale samozřejmě soutěže čím dál víc vyrovnanější a tím, že nějakým způsobem je tu hodně bývalých ligových hráčů a samozřejmě i firma Fastav má velké jméno tady v okolí, takže každý se chce na nás vytáhnout a je to čím dál víc těžší. Takže soupeři jsou nás připravenější, hrajou víc zezadu a pro nás to je těžší, ale zase tím pádem je to pro nás i lepší a větší motivace do budoucna třeba hrát kvalitněji a víc trénovat, protože se scházíme jednou až dvakrát týdně. Na tréninky samozřejmě hodně z nás má pracovní povinnosti, takže už to není, co to bývalo, ale snažíme se co nejvíc trénovat, to jde. Já jsem s valašským fotbalem celkem s tou vizí, vlastně, která přišla, myslím, je to 2 roky zpátky, tak jsem z toho nadšený. Je to super i pro diváky tady na Valašsku, protože mnoho lidí sleduje valašský fotbal a je to pro nás samozřejmě zatraktivnění. A tím, že vlastně jsme ještě s Vlastou Fabíkem mladším tváří valašského fotbalu, tak je to samozřejmě i čest a je to super. A myslím si, že i díky vlastně valašskému fotbalu se hodně zviditelnil valašský fotbal v okolí a samozřejmě i Semetín a samozřejmě je to hlavně díky Vlastovi Fabíkovi, který to celé vlastně nějakým způsobem zaštiťuje a je to super jenom. A je to dobře i vlastně, že i s náma hraje malý Vlastia, který samozřejmě mimochodem je i vlastně reprezentant házené. A takže s náma se samozřejmě snaží hrát, ale je časově omezený, ale když s náma hraje, tak hraje velice dobře a do budoucna si myslím, že mají na vyšší soutěž než tady toto vlastně. Když jsme si vědomi samozřejmě kvality vedoucího Semetína, což jsme tomu přizpůsobili i malinko taktiku, když jsme se nesnažili od 16 napadat, ale počkali jsme si až po půlce, kde jsme vyčkávali na chyby, které přišly, hlavně při první gólu, když jsem vystihl vlastně přihrávku jejich hráče, pak jsem obešel a nahrál jsem Jardovi Hajdovi, který prostě proměnil hned první šanci, což bylo strašně důležité. Tak na tréninky bohužel čas nemám, protože momentálně provozuji hospodu, takže tam mám v pohybu dost.